1. února je dneska, jak jsme vyrazili na další cyklový let tady po okolí Isla Plany. Takže tady projezdíme to okolí. Jsme v Portu de Mazarón a stoupáme nahoru na kopec nad přístavem. Krásný místo s nádherným výhledem. To se nám dělá hrana s počasím. Máme auto také tam vzadu. A tu jsme se dostali na jižní stranu Puerta Mazarón. Ta modrá oblast se neustále přibližuje. Tamhle vzadu svítí sluníčko nahoře. No a jsme dorazili až sem na této vyhlídku. A to jsme se dostali dneska na konec naší trasy. No to už se pomalu vracíme zpátky domů. Máme to ještě nějakých 3 km, 4 a jsme doma. No to už tam máme posledních pár metrů a jsme doma. Máme za sebou krásných 28 km. Takže super.